Tears are filling up their glasses. No expression, no expression. Hide my head, Jsem byla, že předškolního věku, byla jsem u babičky na venkově, protože maminka s náma, s dětma odjela ke svým rodičům. Čili v 68. roce jsem se stala členkou okresního přípravného výboru klubu angažovaných nestraníků. V roce 1968, kdy teda se začalo projevovat určité tání ve společnosti. My jsme zorganizovali dvoudenní hladovku na podporu Palachových požadavků. V lednu 1977 jsme s manželem oba podepsali chartu. Tak, protože když vznikl takzvaný výbor na obranu nespravedlivě stíhaných, který zpracovával příběhy lidí, kteří vlastně za své názory byli pronásledováni, tak ty materiály se posílaly Amnesty International. Já jsem tady prostě místní agendu pro ně zpracovávala, to znamená buď lidí odsud, anebo lidí, kteří nebyli odsud, ale byli souzeni u Hradeckého krajského soudu. Petr Úhl, který vysílal tu zprávu o Martinu Šmídovi, což byl teda ten údajně zabitý
student po tom masakru na Národní třídě. Takže to jsem už mezi tím prostě bylo jasné, že nějaká konspirace, čili jsem z domova telefonovala, čili na základě odposlechu oni věděli, že nesu teda do toho divadla na to shromáždění určitá prohlášení. A když jsme teda šli večer s manželem do divadla, tak tady za myší dírou na nás čekali estébáci a vyloženě fyzickým násilím nás sebrali, to znamená, že jsme se skutečně s nimi manuálně potýkali, jenomže oni jak byli v přesile. Já jsem volala teda i o pomoc, ale nicméně lidi tady se ještě báli, takže sice vystrčili hlavu, ale nikdo na pomoc nepřišel. Pondělní večer jsem strávila na policii. Jednou si vzpomínám, to bylo v Praze, když jsme pili kafe a já, jak jsem rozhazovala rukama, tak jsem schodila si zkrátka ten hrnek s kafem na klín, tak jsem si v koupelně teda prala sukni a teď jsem říkala, no tak teď by se hodilo, aby sem přišli estébáci a okamžitě by měli šťavnatou historku. Stibicová v negriže v koupelně u Václava Havla. Myslím si, že by člověk měl žít tak, aby až teda jednou bude odcházet, tak se nemusel sám před sebou stydět. It's a very